v Čechách. No a liturgie, už majitel je Judr i Staněk Jaroslav CSC. Takže právě odstartovali a je to 6letá klísna českého tetatrojníka po Paradise matky Jana Kohinor. A majitelem i chovatelem je doktor všech věd, Jaroslav Staněk. Připraví se Ivana Konečná, je u Pegas Allright, dále Veronika Strnadová za Naomi. Takže ve žlutém trikotu vidíme prostřed kolbiště právě majitele v zelené čepice, jak sleduje svoji klísnu, která skáče francouzský skok. Doktore, popoběhneme, ať to všechno vidíme. Tak. Traké mezi horšemi. Krko neskákej, jak spadnu. Zahrádky směrem do závodiště na šikmo, také velice náročný skok. Na pole Jírko. Zeď, to jsou ty dvě překážky, které právě vynechala Lucka Alabamou. No a vidí ten Kofín. Takže majitel, pan Jaroslav Staněk, oslavil v letošním roce jubileum 60 let. No, při příležitosti při dnešním přátelském posezení a výměnou zkušeností vás určitě pozve k svému životnímu jubileu na sklenku drinku. Je to od něj velice hezké, mám velice vřelý vztah k honkoleckému závodišti, proto se rozhodl oslavit své významné životní jubileum zde právě v Kuchli, v místní restauraci. Ale já věřím, že to je včera absolvoval let u Kofínu. Čekají poslední dvě překážky. Ulpíč a poslední 50 s proutím. Takže za potlesk Petru Vančura z liturgii v cíli, no a gratulace majiteli, chovateli.